Je, čau, co tady děláš? Měřím trafo na prázdno, na pěti krásně sinusové. Podíváme se, co ten proud. No, to už jako sinus nevypadá. Proč je ten proud zdeformovaný, nevíte? Pak jste to správně. Ve videu si průběh magnetizačního proudu podrobně vysvětlíme. Napájecí napětí je harmonické, tedy podle definice UI je DFI k DT musí být harmonický také magnetický tok. Věnovali jsme tomu značnou část pozornosti ve videu o náhradním schématu transformátoru, takže pokud si to potřebujete zopakovat, koukněte tam znovu. Zpátky ale k našemu problému. Až doposud jsme vždy uvažovali ideální železo. A i když jsme se za to náležitě stydili, nikoho z nás nenapadlo si stěžovat. No což, u této představy na malinkou chvilku ještě zůstaneme. Ale fakt jen na malinkou. Co zatím víme? No třeba to, že relativní permeabilita ideálního železa nabývá až nestydatě vysokých hodnot. Dobrá, řekněme, že se budeme držet zkrátka a budeme uvažovat hodnotu výrazně nižší než nekonečno a bude navíc konstantní. Potom určitě můžeme nakreslit závislost B na H v této podobě. Ano, jde o lineární závislost, proto přímka je ta správná funkce. Na svislou osu můžeme kromě B napsat také φ anebo U, a na vodorovnou osu třeba I, jako proud. Je nám hned jasné, že proud a magnetický tok jsou vzájemně propojené, a to právě touto charakteristikou. Známe-li tedy průběh napětí, potažmo toku, je jen otázkou naší šikovnosti, jak rychle se na průběh proudu dostaneme. Stačí jen tyto dvě osy rozdělit na jednotlivé časové okamžiky a krok po kroku převádět magnetický tok na proud. Nic komplikovaného v tom nehledejte. Je tedy vidět, že transformátor s lineárním magnetickým obvodem by při harmonickém napájení odebíral harmonický proud. Ale co když magnetický obvod lineární nebude? Co potom? Potom se asi dostaneme k jádru věci. Když si pořádně prohlédneme kus železa, a teď myslím hodně zblízka, uvidíme krystalovou mřížku, skládající se z jednotlivých stavebních prvků, třeba atomů. Atom se skládá z jádra, tedy skladně nabitých protonů, elektricky neutrálních neutronů a záporně nabitých elektronů. Pro jednoduchost použijeme Bohrův model atomu, který předpokládá pohyb elektronů v úhledně vyhlížejících orbitálních drahách. To si také můžeme představit jako proudovodič stejného tvaru, který samozřejmě generuje magnetické pole s vlastním magnetickým momentem. Říkáme mu orbitální magnetický moment. Většina elektronů má na svém orbitalu svého parťáka s opačným spinem, takže se jejich příspěvky k celkovému magnetickému momentu vzájemně vyruší. Počkat, jakým spinem? No spin bereme jako rotaci elektronu kolem své osy, takže ačkoliv sám elektron je zdrojem magnetického pole, jejich příspěvky se vzájemně odečítají. Naštěstí to ale není pravda vždy. Existují materiály, jejichž orbitaly nejsou tvořeny elektronovými páry a mohou tak vytvářet elementární magnetický moment. Vzpomeňme si na periodickou tabulku prvků. Látky nacházející se poblíž krajů každé řady mají plně obsazené orbitaly a proto jsou téměř nemagnetické. Na druhou stranu, látky poblíž středu každé řady mají orbitaly zaplněné jen z poloviny a jsou proto magnetické. Zaměřme se teď na jednotlivé atomy a jejich ochotu interakce se svými sousedy. Za normálních okolností bychom pravděpodobně čekali nějakou takovouto orientaci dvou a více sousedících atomů. Přece není žádný racionální důvod k tomu, aby se orientovali jinak. Vždyť toto jsme pochopili už dávno, když jsme si jako malí hrávali s magnety a sever se zkrátka pokaždé přitáhl k jihu. Příroda se ale dle svých vlastních zákonů musí chovat hospodárně a proto každý systém, který nepodléhá vnějšímu působení, přechází samovolnými procesy do stavu s nejnižší možnou energií. V tomto konkrétním případě nám do úvah hodila vidle kvantová mechanika, která říká, že i když se nám to možná nelíbí, energeticky výhodnější je právě tato orientace. No já si to nevymyslel. Tato kvantová vazba ale neustále bojuje s jinými zdroji energie, takže pokud soustavu pořádně zahřejeme, můžeme magické propojení dočasně přerušit, viz Curieova teplota. Pojďme se teď podívat, jak by se naše miniaturní magnety poskládaly do nějakého malého vzorku železa. Pokud by se všechny zorientovaly shodným směrem, pak by vnitřek vzorku byl šťastný z toho, jak krásně šetří energii. To je ale pravda jen napůl, protože k vytvoření magnetického pole vně spotřebuje energie ještě mnohem více. Co s tím? Řešení je prozaické. Pokud se celá oblast rozpadne na dvě menší magnetické domény s opačnou orientací, pak je vnější magnetické pole výrazně potlačeno. Zaplatíme za to ovšem energii pro vytvoření doménových stěn.
Ty spotřebovávají značnou část energie k tomu, aby na relativně krátké vzdálenosti, řádově desítek až stovek atomů, změnili polaritu magnetických dipólů. No jo, no, snažíme se tu odporovat přání kvantové mechaniky, takže to zadarmo zkrátka být nemůže. Aby se energie systému snížila ještě více, většinou se vzorek rozpadne na 4 magnetické domény. Takže ačkoliv je vnější magnetické pole téměř nulové, majoritní část celkového objemu zůstává podle kvantové mechaniky shodně zorientována. To je také důvod, proč se vám na plechové dveře klíče prostě nepřichytí. A to bylo málo. Energie vnějšího magnetického pole je úměrná třetí mocnině rozměru domény, takže s vyšším počtem domén budeme energeticky úspornější. S klesajícím objemem domén ale procentuálně roste objem doménových stěn, jejichž energie je pro změnu úměrná druhé mocnině toho samého rozměru. Co nám to říká? No, že zmenšovat nejde do nekonečna. V určitém okamžiku dojde k vyrovnání energetické bilance a systém se stane stabilní, minimálně z hlediska rozložení magnetických domén. U železa jsou rozměry magnetických domén v řádu setin až desetin milimetrů a můžeme je snadno pozorovat například elektronovým mikroskopem. Pokud by někoho teorie magnetických domén zajímala hlouběji, doporučuji tuto knihu. Nyní si v krátkosti rozebereme, jak se tyto domény chovají v přítomnosti vnějšího magnetického pole. Je to totiž důležitá část odpovědi na naší původní otázku, totiž proč je ten proud tak zdeformovaný. Vezmeme si nejprve vzduchovou cívku. Její indukčnost je konstantní, proto magnetické pole, které generuje, je přímo úměrné protékanému proudu. Nepřekvapí nás proto linearita uvažované BH charakteristiky. Nutno podotknout, že v tomto případě i na malou změnu indukce potřebujeme celkem velkou změnu proudu. A to se nám samozřejmě nelíbí. Tadá, a na scénu nastupuje železo. To dokáže magnetický tok efektivně zesílit. V přítomnosti vnějšího magnetického pole se uvnitř materiálu rozeběhne velmi bouřlivá energetická spekulace. Dipóly, převážně orientované ve směru vnějšího magnetického pole, jsou spokojené, takže svoji pozici nemění. Naopak pro dipóly, orientované opačně, bude energeticky výhodnější se otočit. Stále ale musí platit energetická bilance, takže v jeden okamžik máme zorientováno jen tolik dipólů, kolik nám jich energeticky zaplatilo vnější magnetické pole. Tedy proud cívkou. Vše uvnitř se chová tržně, takže železo i nadále udrží takovou konfiguraci domén, která se nad rámec svých závazků vůči námi dodávané vnější energie snaží potlačovat své vnější magnetické pole. Výsledkem je posun doménové stěny tak, jak to vidíme v animaci. Do chvíle, kdy v celém objemu domény existuje alespoň nějaký nezorientovaný dipol, je průběh lineární. Odtud dál ale dochází k prostorovému natáčení domény do směru vnějšího magnetického pole. Tento proces je extrémně energeticky náročný a nám se to projeví jako koleno v BH charakteristice. Za tímto kolenem dál už nemáme co natáčet. Železo se proto v této části charakteristiky chová jako vzduch. Opětovným zmenšením proudu se děje to samé, jen v opačném sledu. Celý proces se pak periodicky opakuje. Vidět to můžeme na této názorné animaci. Bystrému oku jistě neunikne, jak se tyto domény šmrdolí sem a tam. A asi by byla velká náhoda, kdyby to nemělo vůbec na nic vliv. Nebudu chodit kolem horké kaše a rovnou se vás zeptám. Proč vůbec strachu hučí? Co je tou hlavní příčinou? Odpověď najdeme právě zde. Cyklickou reorganizací doménové topologie během magnetování materiálu dochází též k cyklickým změnám jeho objemu. Jednotlivé plechy magnetického jádra proto dýchají v pravidelném rytmu napájecí frekvence a mechanickou interakcí se svými sousedy vydávají ono typické hučení, bzučení, vrčení nebo jakkoliv tomu chceme říkat. Dobrá, krátká odbočka skončila a my se vracíme zpět k našemu průběhu. Je zřejmé, že při nižších napájecích napětí se pracovní bod pohybuje v lineární části BH charakteristiky a odebíraný proud je proto harmonický. Čím více se však jádro sítí, tím deformovanější bude. Toto ovšem platí jen v případě ideálního železa a bylo by naivní si myslet, že se jej můžeme koupit nebo vyrobit. Každý kus železa bude vždy obsahovat nějaké množství nečistot, příměsí či poruch krystalové mřížky. Na obrázku jsou to ty červené tečky. V těchto oblastech pak neplatí ona magická kvantová vazba, přikazující sousedícím atomům orientovat se ve stejném směru. Pro doménovou stěnu je proto energeticky výhodné zdržovat se v těchto oblastech co nejdéle.
Samotný její pohyb je tak nespojitý. Jako důkaz může posloužit takzvaný Barkhausenův efekt. Tak se jmenoval i ten chlapík, co to objevil. Stačí nám jen kousek železa, omotaný drátem, jehož vývody připojíme přes zesilovač k reproduktoru. Přiblížením magnetu se v železo začnou v celém objemu naráz nespojitě reorganizovat magnetické domény, což samozřejmě indukuje napětí do námi vytvořené cívky. Tímto napětím pak napájíme náš reproduktor, díky čemuž je možné doslova a do písmene poslouchat pohyb magnetických domén vlastním uchem. Dalším projevem strukturální nedokonalosti je fakt, že železo jako takové vykazuje magnetickou paměť. I po odstranění vnějšího magnetického pole totiž doménové stěny uvíznou v poruchách, nacházejících se poblíž pozice, jakou by jinak zaujaly v případě dokonalého železa. V ten okamžik železo vyvíjí slabé vnější magnetické pole, říkáme mu remanentní. Velikost tohoto pole je možné ovlivnit příměsemi, tedy jsme schopni vytvářet magneticky měkké a tvrdé materiály. A ano, přesně tak se dělají permanentní magnety. V našem případě ale vzniká cosi, čemu říkáme hysteréze, která se v průběhu proudu projeví silnou tvarovou nesymetrií. No vida, naše otázka z úvodu je zodpovězná, takže nezbývá, než se s vámi rozloučit a těšit se na nějaké další pokračování.